V dnešním videu se společně podíváme na 8 věcí, které zachytily kamery na palubě vozidel. Každopádně ještě předem, pokud byste chtěli slyšet původní video v angličtině bez mého komentáře, definitivně se podívejte dolů do popisu na první odkaz, no a samozřejmě v případě, že máte radši češtinu a chtěli byste to slyšet s mým komentářem, dejte like a odběr slunečkem. V případě, že mě chcete podpořit, můžete si koupit členství, abyste měli přístup k videím a zároveň se mi trošku něco vrátilo, protože spousty videí mají žlutý dolary, takže já děkuju všem členům, no a teď už pojďme na video. Na tomto prvním videu zachytili záběry z palubní kamery nákladního auta přesný okamžik přepadení. Na videu je jasně vidět, jak několik lidí podél dálnice používá improvizovaný zátaras z větví stromů, aby donutili řidiče zastavit. Odpovědnými osobami bylo několik nelegálních přistěhovalců, které rozlobilo nedávné zbourání provizorního tábora, který si zřídili. Jakmile kamion zastavil, přelezli svodidla a házeli na řidiče klacky, kameny a dokonce i kusy betonu. Řidič naštěstí zátarasem projel, i když tvrdil, že se v tu chvíli bál o svůj život a bohužel od předmětů prohozených čelním sklem utrpěl četná zranění, kvůli kterým nakonec musel vyhledat lékařskou pomoc. To byl nějaký Polák, protože jsem slyšel polský přízvuk a já poměrně dobře polsky umím, což nevím, jestli víte. Nicméně teda tohle to jsou fakt hovada tady ty lidi. Normálně by mě spráskal. Normálně by měli jezdit ještě nějaká ochranka třeba s taserem nebo něčím takovým a každý, kdo se pokusí takhle přepadnout ten. To je fakt jako, to není tvůj popis práce a je až jako neuvěřitelný, že vlastně takovéhle věci musíte řešit ještě v průběhu své práce. Tohle to je strašný. Já si nedovedu představit, co by se stalo, kdyby potenciálně třeba zastavili, jo. Jako jestli by ho přepadli nebo zmlátili, nebo by to popřípadě mohl dopadnout ještě daleko hůř. Já nevím. Schválně napište dolů do komentářů. Věřím, že se určitě najde někdo, kdo bude mít více zkušeností v tady než já, ale nechtěl bych zastavit. No, jako udělal to dobře ten řidič. Já jsem se chvíli bál, jak jsem viděl, jak přibržuje, že zastaví, protože to by byl velký průter. Ono, ten kamion se pomalu rozjíždí, jo, takže to je fakt hra s časem, jo, než třeba někdo se dostane do té palubní kajuty třeba, nebo jestli tomu tak říká. Prostě za volant k vám. No nicméně díky bohu tady to teda dopadlo dobře, jo, alespoň něco, ale musím říct, že tohle bylo fakt nepříjemný sledovat. Tento záznam se odehrává v neděli v 2:30 ráno a zachycuje záběry z palubní kamery auta jedoucího po klidném úseku silnice na venkově. Je vidět, jak se auto blíží ke křižovatce a uprostřed silnice stojí muž v kapuci se skloněnou hlavou. Když se auto přiblíží, je vidět, jak se muž pokouší jít před ním a nutí řidiče zastavit. Ve tu chvíli je slyšet, jak muž křičí a vrhá se k autu, což samozřejmě donutí řidiče šlápnout na plyn a ujet. Řidič tvrdí, že po střetu se horečně snažil zavolat a varovat svou ženu, která jela po stejné silnici asi minutu za ním. Bohužel nebyl dost rychlý, což mělo způsobit, že jeho žena zažila úplně stejné setkání. Manželé dodnes tvrdí, že si nebyli jisti, zda se je muž nesnažil okrást, vzít jim auto nebo jim nějak ublížit. Zda upřímně, já jsem jako mladší poměrně dost cestal do zahraničí, protože jsem měl druhou část rodiny, takže jsem v noci třeba klidně občas jenom s mámou jezdil do zahraničí, jo, přes různý taky ty les. Jo, takovýma serpentínama, taky dost nepříjemný a odlehlý místa, kde není moc světla a vždycky mě rodiče učili jednu podstatnou věc, to je mít zavřený auto a nezastavovat tady z těch prostorech, jo. Takže to stejně bych udělal tady. Nevíte, jestli to prostě jenom neskoušel třeba zastavit a bomby na vás někdo naběhl, vytáhl vás z auta. Tohle jsou fakt nebezpečné situace a já sám osobně to jo nevím. Samozřejmě v případě, že bych nemoc takhle někde jel a viděl někoho, jak tam stojí u auta, tak bych asi pravděpodobně zastavil, jo. Já to dělám poměrně často, že když vidím někoho, že někde je odstavený vozidlo, zastavím a zeptám se, jestli nepotřebuje pomoc. Jenže v tomhle případě by jako selský rozum říkal, úplně nezastavuje to tmavý místo, je tam jeden člověk, nevíte, jestli to náhodou nemůže být fakt čistě jenom nějaká návnada, jo? Vy zastavíte, přiběhne někdo zezadu, otevře dveře, fláchne vás, no nevím, jako fakt možná jsem až moc vystrašený z těch situací, ale já bych prostě se bál zastavit, jakože chápu, že prostě je to lidský zastavit, jo, když jdete někde za ostatní auto s člověkem, ale prostě může to být i nebezpečný, jo, zase. Dávajte na to pozor. Ale to se těžce rozlišuje takhle, prostě tam máte fakt pár vteřin na reakci, takže no je to blbý. Další záběry se odehrávají na temné a odlehlé silnici. Na začátku není nic neobvyklého. Když v okamžiku, kdy auto projede zatáčkou, se v záběru objeví neznámá postava v obleku s kufříkem a deštníkem. A hned poté je vidět další stejný muž.
Muži ustoupí do dlouhé trávy, kde je najednou jasné, že je zde více mužů, kteří vypadají stejně. Zdá se, že je vozidlo vyděsilo, jako by byli přistiženi. Když tu náhle, o kus dál na cestě, lze spatřit další postavu, která drží světlici. Stále není jasné, co se dělo dál a čeho byl řidič té noci skutečně svědkem, ačkoliv mnozí se domnívají, že řidič jel přímo uprostřed chladu a účastnil se jakéhosi rituálu. Jinak proč ta kamera tak divně přebliká? Nějaký špatný spojení nebo tohle je děsivý? Proč je tady tolik lidí takhle pozdě? A proč jsou všichni stejně oblečení? Na tomto videu si můžete prohlédnout záběry z palubní kamery zaparkovaného vozidla uprostřed říjnového dne v roce 2014. Já bych se ještě chtěl vrátit rychle k tomu předchozímu klipu. Tohle to není palubní kamera. Představujte, on to točí. Ono se tak divně hejbe, přibližuje to, jo. A teď on se to přiblížil na tajisto. Buď to digitálně později spouproval, ještě se stříhal nějakým způsobem, což o tom mě třeba dodává otázku, že proč to stříhal, proč tam nenechal originální část videa, nebo originální rozlišení videa, originální prostě video, jo, nesestříhaný, bez jakýchkoliv úprav. Takhle třeba to ve mně zbytečně vyvolává otázky, jo. Samozřejmě mohlo se jednat o nějaký divný kult nebo rituál, něco takového, jo. Dneska fakt je svět hodně zvrácený a lidi vymýšlí fakt zvěrstva, že klidně bych něčemu takovému věřil. A na druhou stranu to vyvolává ve mně otázku, jestli to není zinscenované čistě na kameru, jo, prostě nahrané ve zkratce. Protože jak je to poupravený ten záběr, tak už to není originální a říkám si, jo, proč to není originál, chápeš? Takhle to ještě navíc působí, že by ten člověk to natáčel z mobilu takhle a to bys prostě, proč bys natáčel cestu, když jedeš v noci mobilem, nevím, jednou rukou a druhou řídil, je to divný. Si můžete prohlédnout záběry z palubní kamery zaparkovaného vozidla uprostřed říjnového dne v roce 2014. Ze zvukového záznamu je zřejmé, že uvnitř vozu někdo je, protože je slyšet, jak se stáhne okénko a následně řidič říká, jak je něco strašidelného. A ve tu chvíli si uvědomíte, o čem řidič mluví, protože vidíte, jak se kolem vozidla prochází muž se znepokojivě vypadající maskou. Podle řidiče bylo vidět dalších 5 lidí se stejnou maskou, která není vidět. Nikdyž i tak je jasné, že řidička to považuje za vtip, protože je slyšet, jak se směje. V tu chvíli však maskovaní muži rozbijí jedno z oken vozu a pokračují v okrádání řidičky o všechny její cennosti. Po celou dobu je slyšet děsivý křik řidičky. Jak se tohle to může stát za bílýho dne k čertu? A proč ten člověk se neotočil? To je neskutečný, jestli tam fakt někdo mlátí do auta a nějakou ženskou připadává. Proč k čertu tady ten člověk se neotočí? Ani žádná interakce, chápeš, vůbec? Prostě vůbec to nezajímá tady z toho člověka. To je na tom fakt jako děsivý. Tohle se stalo ve 12.22, prosím pěkně. Já tomu nerozumím. Chudák ženská, pojďme pokračovat, no. To si děláte srandu, ne? Že ten člověk prostě se kouká na to z dálky, jak zavírá dveře a odchází. To si děláte ze mě srandu, ne? Co to je za chlapa? Slyšíš, že tam někdo křičí, nějaká ženská, že potřebuje pomoc a tady ten člověk jde dál. To je bez komentáře. Jako v další řadě já nechápu, proč jako třeba nezařídí zpátečku a neujede, jo? Já jako možná budu znít brutálně, omlouvám se, ale v případě, že by mě někdo přepadával, tak já bych dal prostě plný plyn a ujel. A prostě ať uhnou ty lidi, chápeš? Když se cítím v ohrožení života, tak bych prostě se snažil z takové situace dostat. A v případě, že tam někdo bude omezovat. Já chápu, že tohle by mohlo být v praxi použito proti vám naopak, jo. Takže jako samozřejmě nikdy jsem nic takového neudělal. Ale kdybych se náhodou dostal do situace, protože mě se stalo něco podobného jako tady, tak já o tom vlastně vám můžu tady něco říct málo, jo. Sice to nebylo za bílýho dne, ale já vám to ukážu. Protože já jsem asi půl roku zpátky projížděl jedníma serpentínama. Nebudu tady zmiňovat adresu, aby náhodou tam někdo nejezdil taky a nedopadlo tam hůř jak já třeba. Nicméně, jako řídil kamarád, ale to, co se stalo, jakože já bych v té situaci, nevím, co bych dělal. Pojďme se podívat schválně, co se stalo mně, jo, protože tohle je fakticky nenahraný, přísám, že tohle není nahraný, tohle je reálný video a já jsem tam volal policii na to a oni mi řekli, že tam bydlí nějaký blázen. Jako vyšel na nás týpek s hokejkou, a normálně se rozeběhl a chtěl nám fláknout do auta. Já tady nemám bohužel dobrý záběr, protože jsem byl v šoku. Plně jsem říkal něco ve stylu, že volej policii. Kam? Rovně, plnej. Nemůžu rovně. Volej po Benga, skife. Jo, tohle jsem říkal, protože jako já chápu, že to je naprosto jako zrásný, že v této situaci bys chtěl volat policii, jo, třeba byla jedna ráno, nebo tak něco. A já řeknu, volej i policii. Já jako, jak říkám, můj instinkt by byl dát plnej a prostě nazdar, bazdar, prostě. Chápeš? Já jsem tady jsem říkal i rodičům, tohle je naprosto nepochopitelný pro mě. A nejhorší na tom je, že ten týpek jako on se nezdal, jo. My jsme couvali v noci v nějakých serpentínách a ten člověk tam čekal, on jako nešel pryč. On tam čekal na nás, jo. Tady dokonce říkáme, že tam musíme dát plnej, jo. Počkej, tady možná bude. Slyšet to? Ty vole! Mami!
A jak vám potom vysvětlit, co se stalo, kamarádovi jsme řekli, dělá plný plyn a jede prostě. Že v této situaci nechceš bejt, nevíš, že se někdo nepřijde zezadu, nevysklítí okna, jeď, vypadni z toho místa. No a ten člověk tam stále s tou hokejkou stál, jo. Tady ho vidíte v odrazu, já bych tady mohl dát adresu, byste si dávali všichni pozor, když tam budete jezdit, ale pro jistotu asi tam nechci vůbec na to místo upozorňovat. Nicméně tohle to je pochopitelný. Byla tmavá noc, jo, jak říkám, je to více pravděpodobný než za bílýho dne, ale já nechápu, jak za bílýho dne stále něco může dít. A ten člověk si jde dál prostě s těma spisama. On prostě kouká, ať okamžitě volá prostě pomoc a jde, ne? Něco, nevím, no. Nebo takhle, na druhou stranu, v případě, že by tam bylo víc než 5 lidí, tak už to blbý, jo. Jako, jakmile tam je 5 lidí, tak možná je fakt lepší, jako, zavolat policii nebo něco takového. Ale ten člověk vyloženě na to kouká, jo. Že tady fakt můžou hrát roli vteřiny a on na to kouká, což mě prostě třeba fakt vyloženě štve, jo. Prostě okamžitě reaguj, třeba se okřikni, jo, nebo něco prostě, cokoliv. A nekoukej prostě přes to jak dement, to prostě ničemu nepomůže. No, nicméně, nechápu, proč ten záběr tady končí. A to je možná další otázka, jestli to náhodou nahraný? Je to možný? Jako, je to podivný, proč by to tady končilo? Tento záznam byl pořízen uprostřed noci na opuštěném poli, které se nachází v Saúdské Arábii. Téměř hned je vidět, jak se řidič pomalu blíží k bílé postavě, která vypadá, že v dálce drží hůl. Jak záběry postupují? Bílá postava začne kulhat směrem k vozidlu a po několika sekundách je slyšet, jak řidič panikaří. Po delší chvíli postava pokračuje v pohybu směrem k řidiči. Nyní je zjevně vyděšený řidič slyšet, jak na postavu křičí příkazy, které lze v podstatě přeložit jako ustupte a jděte pryč od mého auta. Ke konci videa je slyšet, jak postava vydává ječivé zvuky namířené na řidiče. Samotné video je bez pochyby znepokojivé a stále není jasné, co vlastně řidič té noci na videu zachytil. Tak a on přesně, jo? To je fakt. Reverse. To říká zpátečku. Co to je? Co to jako je? K tomuhle asi nemám žádný vysvětlení. Já naprosto nevím, co to jako je. Nicméně pokud tohle je nějaký žert, tak je to fakt jako zvrácený žert. Naprosto mimo. Vůbec to není vtipný a je to nepochopitelný. Pokud to není žert, tak ten řidič i přesto, že byl pravděpodobně ve velkém stresu, tak tu situaci vyřešil skvěle. Protože tak jak jsem říkal, že třeba já bych v takové situaci dával plný plyn a jel prostě hlava nehlava, tak to samozřejmě není nejlepší řešení. Tady ten člověk to udělal skvěle, vycouval, všechno v pohodě, nic se nestalo nikomu, ale je to znepokojící minimálně. Tento záznam pochází z palubní kamery policejního vozu a můžete na něm vidět, jak se tři policisté snaží pomoci majitelům auta, které se porouchalo u silnice. Ve průběhu záznamu se však policisté ohlížejí za sebe, jako by chtěli reagovat na nějaký hluk. A v tu chvíli se všichni zoufale snaží uhnout z cesty autu, které se extrémně vysokou rychlostí řítí přímo proti nim. Auto stěží mine policisty a se skřípěním se zastaví o kus dál na silnici. Bylo zjištěno, že řidičem vozidla je opilý 26-letý Cedric Keith Hanson Jr. Ačkoliv zaparkovaná vozidla utrpěla vážné škody, nikomu se naštěstí nic nestalo. Přesně z tohohle důvodu za volant alkohol nepatří. Každý, kdo sedne prostě pod vlivem za volant. A ne, je jedno, jestli pod vlivem alkoholu nebo drogových látek. Prostě oboje je stejně špatný a naprosto nechápu, jak to někoho někdy vůbec může napadnout sednout opilej za volant. To je to nejodpornější, co můžu udělat. Fakt jako. Zavolej si taxíka nebo prostě řekni nějakému střízlivému kamarádovi, ale nesej opilej za volant. Já to nechápu, jak to někoho napadne. V té situaci, když jsi fakt hodně připitej, tak nedokážeš ani jít rovně. Na to řídit auto rovně. Já to nechápu. Taky lidi, já naprosto nechápu, že za překročení rychlosti je stejný trest jako za to, že řídíte pod vlivem. Jako to je pro mě naprosto nepochopitelný. Za to, že jdeš na dálnici 180 je stejný trest jako za to, že jdeš v centru pod napilej na 50, kde je totálně strašně moc lidí a nepochopitelný pro mě. Tímhle já neobhajuju jakkoliv vysokou rychlost. Jo, definitivně na některých úsecích je velice špatná a sám bych si v centru nedovolil jít víc než 50 km/h za A, protože tam ty cesty na to nejsou.
stavěný. A za B, protože tam je hodně lidí a výmolů a prostě nebezpečných možností, kde můžeš buď nabourat, nebo tam někdo může vběhnout, protože tam lidi dost často pijou někde v nějakých těch barech a v klubech, takže nikdy nevíš, kdy ti kdo může vyběhnout a vždycky je lepší jet pomalu než rychle, abys měl víc času prostě zareagovat. Nicméně tohle to, jakože alkohol za volantem, to je úplně jiná liga, to je prostě něco. Trestní stíhání, pokud je vám naměřeno víc než 1% alkoholu, jedná se o trestný čin ohrožení pod vlivem návykové látky. Můžete být obviněni z trestného činu a čelit trestu odnětí svobody až na 3 roky. Ale jenom můžete, jo? Protože já jsem slyšel o hodně lidech, kteří řídili právě pod vlivem, ať za to podmínky. Nebo v horším případě třeba nic. Je to možné, že můžu dostat nic? Já nevím, já jsem nikdy nebyl trestně stíhaný a doufám, že nikdy nebudu, Ježíši Kriste. Ale můžete přijít na delší dobu nebo dokonce trvale. Podle mě to dokonce trvale je úplně jako v pohodě trest. Jakože na rovinu, já si nevybavím jediný scénář, kdy je dobrý sednout pod vlivem alkoholu za volant. Možná, že v případě, že když jde o život a máš fakt špetku alkoholu, ale i tak prostě určitě jsou možnosti v dnešní době, ti taxíka může dělat dokoliv. Nevím, nepochopitelný. Prostě alkohol za volantem, to je fakt jako, že to nejhorší a takový lidi fakt jako u mě nemají místo v životě. V roce 2016 otřásla Američany na několik měsíců fáze jakéhosi zabijáckého klauna. V podstatě spočívala v tom, že se několik lidí převléklo do klaunských kostýmů. Pro mnohé bylo motivem pouhé strašení lidí. Jiní však ve skutečnosti lidi okrádali a dokonce unášeli. A během této doby, v roce 2016, jela jedna rodina v jižním Yorkshireu pozdě v noci domů, když jejich palubní kamera zachytila klauna, který jim vstoupil před auto. Klaun tam jen tak stál a mával, až se po několika vteřinách rozběhl směrem k vozidlu. Řidič vozidla zoufale zařadil zpátečku, až se nakonec vrátil k jízdě a donutil klauna uhnout z cesty. Ta kvalita je ta hodně špíňácká. Ale nic se nemění na tom videu, že jo, tady je vpravo, ne, už ho vidím. Jo. Ne, to je v oknu. Já ho nevidím. Vůbec nic není vidět na tady s tom. Jo, tady kon už. Co to jako je? Jako, i kdyby se jednalo o nějaký stupidní žert, tohle nemá se žertem nic společného. To je vyloženě, já nevím, jak by se tady dalo pojmenovat, nebo jestli by se dalo uznat jako třeba nějaký blokování pozemní komunikace, nebo přerušení pozemní komunikace, nebo narušení dopravy, něco takového. Nevím, jestli na to existuje nějaký zákon, že třeba nesmíš přerušit dopravu, v případě, že nejde o život, ale taky lidi by taky měli jít do vězení. A jedno, jestli tam stojí clown, nebo bába z holí, nebo cokoliv jiného, ale podle mě na ulici, kde by měla jezdit auta poměrně vysokou rychlostí a ohrožujete sebe i ostatní řidiče, tak by to mělo být taky braný jako nějaký trestní čin. Což asi je, ale minimálně tyhle lidi dost často nebudou nejspíš dopadeni, což je prostě jako blbý, no, nebo škoda toho. Toto video ukazuje záběry z palubní kamery policejního vozu, který se nachází v Texasu. Na videu je vidět, jak auto před policejním křižníkem náhle uhýbá a brzdí ve snaze vyhnout se objektu na silnici. Když se křižník přiblíží, ukáže se, že objektem je žena ležící v bezvědomí na silnici. Seržant Scott naštěstí zastaví, aby ženě pomohl tím, že ji probudí a postaví na nohy. Žena byla celkově podezřelá, že byla pod vlivem alkoholu, když sjela s autem do nedalekého příkopu a vrátila se zpět na silnici, aby o chvíli později omdlela. I děsivé je, kolikrát jí málem přejelo auto, než seržant Scott zastavil, aby jí pomohl. Jako respekt tomu policajtovi, že vyběhl a postavil na nohy, že ji probral, protože mě až děsí, kolik lidí jenom objelo, jo. Já kdybych něco takového viděl, tak nejspíš v první řadě objedu, jo, protože prudce brzdit je taky blbý asi v případě, že za vámi je auto. A hnedka v druhém případě bych to hodil někam na blikačky tamhle do toho odstavného pruhu. Nebo já nevím, on to není úplně odstavný pruh, ale prostě postavil bych to tak, abych co nejméně omezoval a ohrožoval dopravu. A potom bych strojuhelníkem vyběhl a dal bych to přední a snažil bych se jí probrat, no. Nebo jako ne přímo přední, ale někam prostě by to bylo vidět, že jo. Logicky chápete. Jen jako tohle to mě děsí, no, kolik auta kolem ní mohlo projezd a nikdo nezareagoval, jo, na jednu stranu. To je taky docela děsivý. Tohle to je úplně všechno už pro tohle video. Pokud byste chtěli další strašidelný nějaký příběhy nebo záběry z kamer, vozidel nebo baráků, dejte like a odrsanečky. Napište mi dolů do komentářů, na co bych měl příště zareagovat a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.